Image ředitele manažera je akreditovaný kurz Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, který pořádáme už od roku 2010 v Plzeňském kraji. Jelikož jsme začali spolupracovat se střediskem volného času tady v Ivančicích, tento kurz jsme obnovili a pokračujeme v něm pro další ředitele škol a školských zařízení u vás tady na Moravě. Honzo, prosím, co tě přivedlo z vedení těchto seminářů? Není to už dávná historie, protože před 15 lety jsem byl úplně náhodou osloven mým kolegou a kamarádem Alexandrem Hemalou, za kterou jsem zaskakoval první seminář v České národní bance, kde jsem měl první školení komunikace a retoriky. Začalo mě to bavit, začal jsem o tom něco studovat, zkoušel jsem různá studia, ale po dvou letech jsem zkusil takovou variantu, kdy já se svými posluchači hraju. To znamená, zkoušíme v různých disciplínách vystupovat, mluvit, komunikovat. Tohle jsou disciplíny, které se běžně vyzkoušet nedají a má to poměrně hezký úspěch a dělá to do dneška. Inspirovat se naším jedním nejlepších moderátorů, panem Čenským, bylo velmi zajímavé, bylo to pro mě inspirující a poučné. Pro mě seminář super a velmi mě zaujalo ta typologie barev. Já jsem velmi nadšená, že byl o to takový zájem, protože my jsme strávili s naší typologií více času, než bylo v plánu. A my jsme se se všemi účastníky hráli o tom, jak tyto barvy kombinovat, co umí ty barvy, jak je kombinovat pro obchod, vlastně i do společnosti. Bylo to velmi zajímavé téma. A myslím si, že hodně klientů, kteří navštívili tento seminář, dostali takovou inspiraci, jak pořizovat si nové věci do šatníku, jakým způsobem se ladit do společnosti. A myslím si, že to byla určitá i taková motivace, radost a takový start do nového začátku. Já bych chtěla moc poděkovat hlavně Janě Heřmanové za pozvání na tento úžasný seminář. Do Ivančic z ní velmi ráda, byla tady několikrát, ale tento seminář byl úplně jiný než ty ostatní setkání tady. Bylo to pro mě velmi pozbuzující, dozvěděla jsem se spoustu věcí, jednak o sobě, mohla jsem se poučit ze svých chyb a z chyb taky druhých. A pro mě teda byla úžasná možnost setkat se s takovým profesionálem a gentlemanem, jak je pan Čenský, takže to určitě bylo moc fajn a byli tady báječní lidi, takže velmi příjemně strávené dva dny. Já jsem velmi ráda, že tento seminář proběhl právě u nás. Zabýváme se vzděláváním, ale tento typ semináře jsme dělali poprvé.